tomhle kurzu si ukážeme 3 signály, které vám mohou nějakým způsobem pomoci v krizových situacích a které se týkají zvláště přivolání psa z terénu. Bude to emergency recall, to znamená velmi silná forma přivolání, která se zakládá na podmíněném reflexu, přesto tomu zvířeti nemá jakoliv ubližovat, naopak má ho velmi příjemně rozrušit. Bude to přivolání na chrastítko, respektive vytvoření nějakého targetu. A bude to zastavení na povel. Běž! Beru, stůj! Hoda! Budeme si to předvádět na mojí fence Verunce, na zapůjčeném štěněti Jonášovi a jeho majiteli. A v jednom případě emergency recall si předvedeme i na mém stádečku Kos, kde se mi velice hodí.